Vítejte u další novinky. V oblasti práv dáme menu Service, uživatelé. Vybereme tady patá, jelikož je údržbář, a nastavíme práva typu uživatele pro skupinu uživatelů typu Serviceman údržbář. Vidíme zde úplně nové právo editace tiskových šablon. Pokud tedy úrovni údržbář toto odškrtneme, vložíme, zavřeme a já se přehlásím na uživatele pat. Tak například zde v menu tisky, grafy, stroje, etikety, editace vlastní šablony. Nemám na tuto editaci právo. Když se podíváme například do provedené údržby, na nějaký tisk, zde například ten soupis provedené údržby, editace vlastní šablony, nemám právo. Takže uživatel, respektive typ uživatele, Serviceman údržbář, nyní nemá právo editovat šablonu tisku. Já mám nové hlášení, takže jdu pracovat. Naschledanou. Druhá novinka se týká preventivní údržby, ale podíváme se do karty stroje, jelikož se nejedná o plánovanou preventivní údržbu v plánu, ale zde v záložce doplňky o denní a týdenní údržbu v podstatě se jedná o údržbu obsluhy, nikoliv údržbu, kterou provádí kvalifikovaný údržbář. Když si rozkliknu například zde týdenní údržbu, tak zde vidíme novinku záložku dokumenty. Ke každé této údržbě, kterou máme definovanou, si můžeme přiložit libovolné dokumenty. Zde třeba vystřihané scény z tohoto videa. Ano, přidáme na síťové úložiště. Upíšeme si návod, jak to nedělat. Pracovník si může tedy, pokud jde dělat týdenní údržbu, přímo na konkrétním stroji v záložce doplňky prokliknutím do té údržby kouknout na dokumenty, co má dělat. Tak se pojďme podívat na vystřihané scény z tohoto videa.